Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Les. Jsem tady já, Lukas, je tady Richie a... A víš, co já mám v ruce? Podívej se na tu krásu! Wow! Kámo, pěkná nádheřička. Každopádně teďka jsme tady byli tak jako na dřevíčku. Hned vám ukážeme, co jsme tak jako budovali, ano. Plánovali a dělali. Je to hromady. Je toho přesně tak, je to hromady a jako jo. Lukas tady prostě sbíral houby taky k tomu. A najednou z ničeho nic k němu přišel takový velký bílej nařachanej chlapec tady. A podaj byl Lukas bohnutej, že jo, samozřejmě na těch houbách, tak si ho splet ze srnkou. Přesně tak, jako jo, jako stává se a... Víš, co mi to připomíná, kámo, tady to? Co ti to připomíná? Pán prstenů dvojku. Ano. Jak tam spálili ty mrtvoly. jo. Že nikdo to nepřežil. A ten Aragorn s tím Gimlim tam s Legolasem, kámo, pěkně, vole. To je dobrý motherload, ty vole, to je dobrý motherload. Každopádně, Ríšo, jak jsi se měl na dovolené? Já jsem se měl parádně, bylo to brutálně dlouhý, jsem odpočatý jak... Hele, já tady udělám košík, ne? Já nevím. Ať to nezmizí ty kosti, jinak by mě to velice moc, by mě to naštvalo. Udělej košík. Dámy a pánové, v dnešním díle se samozřejmě můžete těšit na úplně veškerý vylepšeníčka, co jsme tady udělali s Lukasem. Tak. Udělali jsme si s ním hlavně práci, jako brutálně. No, hlavně Lukas, jo. Protože Lukas, já vám to řeknu potom, až to uvidíte všechno. Jo. Hele, potřebuju stixy, 21 stixů máš. Hrozně nasral, jenom jsem chtěl dát, nemám. Kámo, ne, tady tohle to mi vůbec nepřipomínej. Hele, tady ještě jeden. Je tam ještě jeden? No, my jsme najednou zapomněli. Tak ho taky spálíme, samozřejmě. Spálíme ho, samozřejmě. Já rozdělám na... Jako lidičky teďka už na nás běhají, já nevím, takové skupinky, já nevím, třeba dejme tomu 7-8, jo, pak přijde druhá 7-8, jo, a tak. Ty vole, já jsem si leknul, jak čopíš. Jo. To je takový nepřirozený pohyb. Jo, já čopím, sleduj, já jsem sleduj, si říkal, proč ale sleduj. Fuj, to je hnusný, ty vado. Hele, potřebujeme teďka stixy udělat ten koš na ty kostičky, ať to máme ve storage. No. A lidičky, jako teďka, prostě co vám za chviličku ukážem, tak to si poserete, to si nedáte, jo, protože my jsme fakt jako jsme pracovali na bázičce a jako tak aj na nebázičce a jako uvidíme. Máš to už ty stixy? Já to ještě nemám totiž. Hele, já nějaké tady beru, ono tady jako, nevšimněte si ty planinky, jo, planinka. Nekoukej se vůbec okolo sebe, protože už by si nic, já se nedívám odkryl, se. Samozřejmě, neboj se, nedívám se je na to. Nic. Hotový. Jo, pohodička. Máš to tam, C-čko, kámo, no mé, teďka budu muset jít vyměnit klávesnicu ještě do... Gatlingu kulomet? Ano. Z kosti? Tak to nikdo nemá. Tak nicméně... Jsme tady naplnili jeden celý koš, vole, to jo. No to jako... Si děláte prdel, ne? No teď mám plno asi možná. Teď je plno možná, ne? Ne, ještě jsem dál. Ještě pod ním, ukáž, já ho takhle... Co stají tím? Mám to? Udělám, zeber kosti. Parádička, no nic, ještě ho spálíme, dívej se, já tady dám Bčko. Oflambuj to. To. Švih. Zapálíme. To je paráda. No a jako, jo, Ríšo, takže ty jsi se měl teda na dovolené velice dobře. Ano, jo. Ano, ty jsi natáčel o 105, či o 110. Já jsem troju jel, jo, já už jsem se těšil taky, jak si zahraju něco jinačího. Protože přece jenom prostě Troja jako pořád dokola, už jste tam psali, a kdy bude prostě další díl z toho, a kdy bude další díl z toho, a kdy bude další díl z toho. Chtěl jsem si už zahrát trošičku něco jiného, trošičku jsem nabustovaný zase cukám s tou sklávesnicí. Ano, takže... brutálně. Kamu, jak to, že si ty ptáci nespálí, když... Protože oni prostě jsou, to jsou ptáci, nehozumě, oni ohniváci. Okay. Takže jakože tak, no. Jinak jsem se rozhodl, dámy a pánové, já tady pořád pálil peníze. A rozhodl jsem se v podstatě, že kdybychom to přežili s Lukasem vlastně, že jo, že bychom se odsaď dostali, tak už nepálím peníze, jenom tak jako jsem chtěl. Dobře. Říct. Jo, že by se z nás mohli stát boháči, tady. Jako v podstatě. Hele, ukáž, kolik já mám peněz? Já mám 280 peněz, tak já bych si nekoupil ani cheeseburger, vole. Pěkně, kolik těch mrtvol tady bylo? 10, 15? Nevím, možná tak nějak. Tak, no. Prosím, otočíš mi vozejk? Mně to nejde. Jo, pohoda, počkej, jo. Jo, dobré. Děkuju moc. Tak, paráda. Hele, asi zebereme vozíky. Pojedeme domů a pak se ozvem samozřejmě s tím nejepičtějším pohledem na naší bázi. Jo, dobře ty. Tak jste ready? Jste kurva ready? Jste ready! Oh yeah, kámo. Lidičky, tady tohle nám zabralo pár hodin. Oh yeah! Poprskal jsem si celý mikrofon a taky monitor. Jo, já myslím, že na chvilku tady zaklepou sousedí, každopádně. Tak, já jsem vám tady tak, jako nevím, jestli možná ještě prvně pojďme ven. Chceš jít ven? Dobře, ale no, trošku nadšení, Lukasi, do já toho, já jsem úplně nadšený, ty vole, jsme ale... to sakra dělali, já jenom pánové. Už vidím tady všude ty kamínky, podívejte ty vole, se, už... hele, já bych chtěl říct, já provedu lidi venku, ty vevnitř, jo, ty jsi dělal vnitřek, já jsem dělal venek. Podívejte dobře, se, dámy a pánové, tady na tu krásnou křižovatku do tvaru X. Dlouho jsme to dělali, já bych chtěl jenom upozornit na to, že minimálně
700 kamenů tady na to padlo, bez prdele. No já to vím, mě to neříkej, kámo, já si to pamatuju, dámy a pánové. Dnem a nocí, fakt bez prdele, bez přestávky, bez žrádla, bez pití, nežel se ani vychcat. Ve svém pytli jsem to nosil. Ve svém pytli po deseti si to tam vždycky nahudoval. Jako to je hrozná bída, to je hrozná bída. Vyskladali jsme to tady, my jsme udělali samozřejmě cestu tady okolo dokola. Nevím proč, je to jenom estetický důvod, jako prostě tady Vypadá to kruto přesně. Tady ta cesta vede třeba do zdi, ale... Tady je helmou žleb. To je pravda. Tady je helmou žleb, je tady prostě všude ano, toto. Ano, tady jsme museli to zatarasit, nebo respektive z takových, jako jsme se dohodli jako inženýrských důvodů, aby to nepřeskočili. Ne, ty si to rozhodl, vole, já jsem absolutně nesouhlasil to... a Ríša to stejně udělal po svém a nejde to přeskočit, nejde to přeskočit. A je tady zítka. Dáme, prostě, tady na pravý straně naší vlastně, nebo levý straně naší báze mám takovou jednu epickou věc, to se jak to ukázat, to jsem jako vymyslel takhle. Jestli se ptáte, co to je, ta tam byla dřív jeskyně. A tam, já jo. Jsem zničil. Já tam vidím, kámo, tady má trošku jde jako vidět. Jestli tam vidíš, to nevadí, ale důležitá věc byla, my jsme stavili a říkám, ty vole, co když prostě tady, Lukase, ne, co když prostě tady jako zabarikáduju to a ještě jsem neměl v ruce ten plánek s tím a teďkon jsem to začal stavět, ono to šlo a říkám, oh jej, tak. Kámo, já jsem sem přišel, ty vado, a říkám jako prostě, a jako kde máš dveře, jo, nebo jako jak se tam dostaneme my. No jednoduše, no ne dynamitem, že jo. Aha, tak to je vyloženě nerozebíratelný spoj. No, přesně tak. Takže to úplně senzační. Takže parádička, každopádně, jak jo, jste si taky všimli. Jo, takže to tady jako zabarikádoval úplně totálně. Ano, z obou stran normálně. To je perfektní, mám s tebe radost, kámo, na to padlo zase tak 30 šutrů, nechci to slyšet, jdeme. Upřímně, příteli, jdeme dál, ukazuj nám dál. Už tě nás tu nikdo nenavštívil, jako tady od té doby, jo. No, takže... nenavštívil, no. Z téhle strany, myslím. Tak, tady cestička samozřejmě na. Kámo, vypadá to štylově. Pojďme. Vypadá to štylově. Tady je cesta do přírody. Ta bránka mi připadá jak nějakou vikingskou osadu, ty vodo. To se mi fakt jako líbí. Možná ho máme naopak, když tak na tím. Tady doprava. Ne, nemáme určitě. Protože máme dveře naopak a bránu už si nemůžeme dovolit naopak, protože by všichni dávali dislike. Tak, cesta samozřejmě vede tady dál a napojuje se na původní cestu, kterou jsme měli k naší bačtauře. Pouze dalších se díváte tak na 400 kamenů, no. Přesně tak. Jinak zvenku nás chrání tady ty pastičky, názorně předvedu. Na to? Názorně předvedu, opatrně. Au! Jo, pastička, teďka potřebujeme jeden Styx. Ano. A tady tyhle ty pastičky jsou jedny z těch efektivnějších, ne proti mutantům teda, ale... Proti obyčejným, tak prostě naloadujeme to aj zvenku, teda zevnitř. Zevnitř, proto jsme tam stavili i samozřejmě zatím tu zíčku, což bylo další šutříčky pro Lukase. Ano, to byly další šutříčky, teďka se díváte na dalších 500 tisíc kamínků, ano. Tady po jedničkách takhle tak sbírání jak debílek. To je v podstatě venek, pojďme se podívat dovnitř. Pojďme se podívat dovnitř. Každopádně možná si říkáte, proč vám tady bliká kláda na tady tomhle tom stupínku tady. No to je blbá, to bych neříkal, to byla blbá říkanka a blbej příběh, to bych jako... Dej tam ten poslední lok, každopádně lidičky jako Ríša tady měl ohniště a on prostě je šikovný synek a jako ťukl do toho sekírkou a ono se to rozpadlo celé. Ano, takže... Jo, já jsem neprovedl revize a jako je to v prdeli. Dáme, pane, tady ta platforma bych chtěl jenom říct, že už je vlastně třetí naše platforma. To už je třetí celkově, že? První rozebalit, co si se vydal na sever, co si pamatuju šmejdi. Ano, ano. Takhle, to byl původní verze, já jsem to rozbil už tu druhou. Já to nechci ani slyšet, ty vole, To je v podstatě třetí verze, jo, já tady ještě naskládám takhle plot, aby... Naskládej, aby... já tady mezi tím ukážu tady tu výzdobu. Ano, aby tady někdo nespadl, debil Lukas. Tady máme Lukas. Nádherné rušišky. Ne, já nejsou vozíčkář. Každopádně, jo, tady máme takovouhle výzdobu, jsou to rušišky, hlavišky, nožičky. Ano. Ten nejlepší výběr. Pupíšky? Ten nejlepší výběr z domorodců v podstatě. Chcem to zapálit teďka nebo ještě? Ne, budem to zapalovat, ne, proč bychom to dělali? Já nevím, já bych to chtěl zapálit. Dokáže, já tady rozsvítím tady světlušku, každopádně, jo, takhle tak tady máme zítku, jo, jednoduše to můžeme prostě loadovat se vnitřku, jako je to úplně úžasné. Cítí se bezpečně jako. Na to tady pořád jako zarůstá. Počkej, cítí se bezpečně za tu zítku. Cítím se velice bezpečně. Branka je zavřená, takže je to you shall not pass teďka. Takhle, jestli nám to každopádně hodně zarůstá, tak by to chtělo použít roundup nebo něco takového. No. Nebo možná beton koupit. Třeba, vole. Beton? Ten je ještě efektivnější než roundup, vole. Když to zaliješ tady betonem, tak ti garantuju, že tady neproroste, vole. Tak, ani zázračný plevel Horsta Fuchse, vole. Horsta Fuchse, vole. Takže takhle, tak tady jsme ukázali teda naši třetí platformu a my se asi pravděpodobně lidičky vyspíme na to, než vám ukážeme další tady ty mostečky. A tak nechte se překvapit, je to tady tak v lanovém parku, takhle, takže pohodička. Takhle, než bych si šel lehnul, já bych to teda zapálil, jsem se rozhodl. Jo? Pojďme. Tak dobře, tak jdeme ugačagovat. Okej, okay. Akorát nevím, jestli ti to chytne, docela prší. Dobrý, pojde. Je to v pohodě, já jsem to pochcel. Okej, okay, tady ty rušišky? Tady ty rušišky, já si všechno zapál, všechno zapál. Dobře, když se rozhod. Tak, všechno, ale... Ha, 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 ha,
kurva! Tak teďka si připadám normálně jak v pekle. Teďka si připadám jak v pekle, doufám, že sanity se mi teďka zvyhnula tak o 600%, že tady pálíme ruce nohy. Ukáž, na kolik to mám? Ukáž, dívej se, kde to má, kde kámo, to je, sakra. Kámo, vole, kámo, pojď si zatancovat, dámy a pánové. Uga, džaga, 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 uga, uga, džaga. Hele, po včerejší noci jsem tě tady musel svázat k židli, jo, takže já ti teďka pomaličku odvážu, jo, jak jsi tam ugađagoval, takže jo, já tě odvážu tě. Tak trošku, aha. Víš co, ona... Dobrý, už jsi odvázaný, já jsem možná jsem ti sekla i trošku po paprči, ale to nevadí, já to spravím. Bolí mě trošku. To nevadí, že tě bolí, pojď, jedeme. Každopádně, potřebujeme tady prozkoumat další, tady tuhle tu naši bázičku, pojďme... Chceme vám všechno ukázat, jo? Chceme, pojďme. Ano. Rikeš úplně navrch, tam jak máme smůlu v podstatě, tam jak máme... Počkej, já bych ještě jako jenom zrekapituloval, co tady všechno máme, protože nám se úplně to tady naplnila lednička, pojď se podívat. Ty chceš zrekapitulovat tady, co máme lednička. Pojď se podívat, co jsme nabrali. Lidičky, tady máme Dr. Pepper, Coca-Coli a Pepsi-Coli. A RC-Coli a taky Coli Light a Pepsi-Coli. To je tady úplně tady toho mega mazec, jo, my jsme nabírali s Rikšem úplně maximálně. Ano, tady je Snickers, Twix a kdybyste chtěli, já ty další neznám, to je... Ukaž, jo, jasný, tady jsou. Ano, no prostě kopa tyčinek, jednoduše, tady zase jsou pepsiny, protože já rád piju pepsinu. Ano. A tady, Rikeš, už půlka zmizela, tak tady byla jako tenesíská whisky, tam jo, single malt a prostě jako Rikeš to vypil. Takhle řekni mi se na rovinu. Rikeš si vzal na dovolenou, že jo, já si prostě dám, kámo, a každý den totálně v lihu. Já mu říkám, ne, prostě nedávej si to. A ano, on jo, jako jsem prostě, alkoholik, můžeme dál. Totálně jak norek, jo. Pojď dál, jdeš. Tady je prázdná polička, jo, kdybyste to neviděli, tady je taky prázdná polička. Dál, neděli tady, komedianta, sakra. Tady jsou léčiva. Tady to jsou bioléčiva a tady to jsou prostě chemický léčiva, jo. Přesně tak, když se chcete prostě nomé, jo. Toto je profiťáky a toto tady je máte v podstatě... extáze tady vpravo, tady je potom hrák. Tady kokain, vole, tady v té, no, jako je tady toho prostě hromada, jo. Viagra, samozřejmě. To si neber, jo, prosím, Viagru. Viagru? Já si ne. Zrovna neber se chci upnout. Neber si, sakra, Ježíši Maria. Počkej. Už to lítá. Vydrž. Tak, výborné. Musel jsem si vzít. Každopádně tady z tohoto bychom chtěli potom s Ríšou rozjet průmysl na kožené vlastně kabelky. Ano, Gucci. Ne. Gucci. Počkej, ne Gucci, vole, my si musíme udělat vlastní značku, to bude... Game Gucci. Gameči. Ano. Gameči, jo, tak to budou Gameči, tak tady jsme si rozjeli. A počkej, počkej, ta značka Gameči se mi nelíbí, tam musí být něco ještě delšího, to musí... Gamečuči. Gamečuči boss. Ať se to dobře... Gamečuči boss. Ano, ať se to dobře pamatuje, pěkně, to je ono. A budeme vyrábět Franta boss. A rozvážit... Gamečuči Franta boss. To je lepší. Nebude máme Hugo, to. Nebude Hugo, ale bude Franta máme boss. Máme to, Franta boss, dámy a pánové, máme to rozhodnutý, budeme vyvážet do celého světa. Samozřejmě, máme tady košky z aligátorů, z prasat, z rýšových zad a tady z různých mývalů a ano. Takové různé, všeho je tady. Ano, máme hlavně zásoby i po koroně, takže samozřejmě se můžete těšit. Přesně na brzký tak, dodání. Tady z tohoto budeme taky dělat roušky. Super. Jo? Hele, šípy, co jsem teda jen tak by the way zjistil, Lukine, všechny šípy, který máš, se automaticky v tom, když to dáš do toho koše, měněj na tady ty obyčejný šípy. Okej, takže tak to je docela bídné. Máme tři koše, máme to docela prázdný, my jsme hodně jako stříleli. Tož jak říkám, jako co si budeme, ukážeme naši armory, no, ukážeme jasný, naši pojď, armory. No, máme tady kušičky, mačetky, palcátů je tady víc než dost. Všechno, co jste s náma nabrali, pokud jste se dívali v předchozí dílek, ne, samozřejmě, valte tam a všechno. Asi vpravo nahoře víčku bude seznam na celkový list, co tady máme. Nebo nemáme, prosím, takže tak. Co jsou tady ty blbosti? Můžu si zmačknout tady ten tlčík? Ne, nebudeš zmačkat čudlíky, běž pryč. No promiň, nech mě tady máme vyskládána naše výbušniny, já jsem to tam teďka lupl. Ano. A máme tady samozřejmě, jak se tomu nadává, máme tady ještě kopu, já mám tady někdy dynamity ještě u sebe. Jo, tady mám ještě dva dynamity, je tam prostě to úplně brutálně. A tady Ríša tady s tou figurinou se občas mazlí, jo, večer, když je mu smutno. Jako, co si budem, takhle, takže... Co já si dělám večer, to potom je ti nic, jako jo. Mně je to úplně jedno, já mám tady svoji namazání, takže v pohodě. Tak, tady vzadu je samozřejmě naše jídelna, v podstatě pitný režim dodržujeme pravidelně. Dneska jsme měli takový problém, než napršelo, že jsme neměli napršilo, moc vody. No, jasně, každopádně. Jako konujeři byli prázdny, já jsem zrovna tady triáknu. Pojď sem. Tady. Kámo, dívej se, my máme na zahradě ty velitele tam jejich. Naše pícka, to mě nezajímá, naše pícka, normálně jde, pojďte se podívat na tu industrializaci, takovýhle košů máme plno. A ještě jeden je jeho chůdolu. Ano, ještě jeden je venku, ten budeme přesouvat. Dáme, pane, tady to je vnitřek v podstatě, kompletně. To je v podstatě vnitřek. A Lukasi, pojďme se podívat na to nový, tady to se samozřejmě. Dobře, já to jenom tak jako ukážu ze zhora prvně, pojďme tady nahoru, pojďme tady vyklidit ty týpky, co tady máme na zahradě. Jo. Dobrý den, celý den, Lukas letí. Ale co tady chcete, kluci, co tady chcete, možná počkej, se na ně vysedeme, ty vado, nenič mi to, kámo. Nebouchej do toho, ty šmejde.
Teď jsme to slavili, jestli to spadne, tak ti... Dobře, no, Lukáš. Nazdar, vole. Jako tak tady ten je tady zabudovaný někde ve vodě, nebo spadnul do vody asi, víš? Vydrž, já si seberu šípy, švihnu tady. Ty vole, takový rybičky, to tady přece nemůžu to dělat. Rybáři jedou, nebo co? Ano, ano. Ser na ně, hele, pojďme. Tady z minule samozřejmě jsme dělali tady tuhle tu obří věžičku. Jo, jako tam se moc nezměnilo, Rikeš tam udělal v půlce takovou lamočičku. Hele, tam se později dostaneme, tam se později dostaneme, jasný, jasný. Máme tam, kam chceme, a to jest... Tady jsou hladoví divoky. Já to vidím, pěkně. Tak jsme si to vyměnili, super. Pohodička, a tady, tak tady ženština. Tak to byl můj šíp. Tyvado, tak teďka se mi musel mé olíznout pěšinku na vlasech. Já jsem jí olíznul rameno na vlasech, teda jo, na rameni. Olíznul z jí rameno, fujky. Ukaž, já je švihnu dolů, potom je spálíme. Jasný. Hele, počkej, takhle, myslíš, hele, že my tam máme velitele. Já to vidím, myslíš, že si, jo, tak počkej, tak pojď sem, hele, pojď sem, protože... Ty krása se nám zrušil úrodu. Příteli, tady to musíme rozložit celý, jo. Ty, počkej, kam běžíš, ty hajzle. Musíme rozložit. No prosím tě, tady jsou snad tři šmejdi. Kam běžíš, sakra? Já nevidím nikoho. Jakože na té naší zahradě, jo? No, pojď se podívat, tady dole jsem ho normálně přepad a spadnul do vody. Spadnul do vody, dobrý, paráda. Takže to máme vyřešený. Ne, tady ještě jeden, sorry. Nedělám to s vámi, dámy a pánové, ale už jsem ho zabil, trefil jsem ho do levýho. Zabij ho, totálně ho odkill. A já vám tady mimochodem zatím ukážu, jako co tady máme nebo nemáme. Dívejte se na tu nádheru. To jsou nádherné, jak se tomu říká, lanové mosty. Lanové mosty, vysuté mosty. Vysuté zahrady, nebo taky vysuté tomu můžete zahrady. Samozřejmě říkat lanový centrum. Zahradé vysuty? Ne, víš co, Lukas to původně navrhoval jako lanový centrum pro děti, ale pak si neuvědomil, že my na dva asi neuděláme děti. Já jsem vždycky takovýhle lanový centrum chtěl, kam on min na stromě u nás, tyvano, na sídlišti, ale pak přišli starší děti a zkosili mi skoro ten strom. To jsou svině, starší děti vždycky byly. Totálně, ne asi. Škoda, že jsme neměli ten luk dřív. Ne asi. Každopádně, lidičky. Pojďme dále, pojďme tady, kde jsme dělali tu smůlu a kde jsme dělali v podstatě ptačí budky. Ano, valím za tebou, neboj se nic. Tady jest takzvaná platforem, jo. Já vám ukážu, jaká je tady platforem. Pěkně. Říkáš, jezdil jsi někdy na lanovce, jakože v lanovém parku, nebo tak? Tady zrovna naberu smůličku. Asi jednou jsem jezdil. Mm-hmm. Bylo to zábavné velmi. OK, hele, tak vylez tady po tady tomhle tom laně navrch. Dobře, valím. Jo, a pojedeš první, jo, řekneš mi, jestli jsem to postavil dobře, já nevím, jestli počkej, to ještě netestoval, já mám jít první. Jestli to lano nekončí jako přímo do stromu, aby to letěl. Tak to jsi docela hodnej, děkuji moc, jedu, jo, teda jsem hele, připravený. Hele, jeď. A nějaký instrukce k tomu, aby si nespálil paprče, víš? Hele, jako... plivni si na ruce a jeď. Počkej. Je to dobrý. Já jsem neříkal poblíž si ruce, vole. Yeah! Ty král. Jedu za tebou, ne, jedu za tebou. Bacha, je tady ho. Já se pustím dřív. Ne, Jau, ty vole, narazil jsem si koule trošku. No, každopádně tady je náš první outpostíček, takový, já tomu říkám takový lovecký outpostíček. Počkej, jo, já bych chtěl ještě jako jenom shrnout to, že jak vyjíždí z toho lesa, tak to musí vypadat epicky. Běž nahoru, já se jdu dívat. Ještě jedno, dívej se tady odsaď, protože tohle si postavil hodně dobře. Jinak... Jo, každopádně tady, já ještě než pojedeš, ano. Tak já tady mám v podstatě takový lovecký outpostíček, protože tady z tohoto stromečku, tak se dívám na... Široké dáliny. Fuj, někde slyším zmetka. Jo. Teďka jsem slyšel někde mutanta. Dobrý, v pohodě. A každopádně dá se tady brutálně lovit, jo. Tamhle je třeba Zajda, já se teďka netrefím. Tamhle je ta vagína a jo. Nabírač. Dobrý, tak jestli nepůjdu k nám, nebudem to řešit, a kdyby jo, tak to pořešíme. Každopádně já jedu, jsem odpíchnutej. Tak jo, tak pojď. Můžeš. Oh yeah, kámo, teďka dostal odvětví jako docela do držky. No, vošle ho mi to ksichtíček. A tamhle máme ty nádhery. No, jdou přímo sem. Lukasi, pojďme dolů a pojď tady dozadu. Musíme je odlákat od toho, to jinak nejde. Tohle to jinak nejde. Dobře, máš zápalný šípy? Máme zápalný šípy a my si jdu na fajtíček. Patrně, nezlom si nohu, koukej nahoru. Pohodě. Tak. Super, tady jsme skončili, Lukas vám ukázal široké prostranství a pojďme dál po tým tak, úzku. Tak. Takže, pojďme tady po tady týhle z tý lanovém mastíčku. Nesmíš to moc šejkovat, jo? Kámo, nehupi se. Každopádně tady si může natrhat třešně v létě, ano, jo? Ano. Jako je to úplně precizní. Ano, je to super.
Ano. A jako dobře. Tak. Hele, tady jsem potom ještě chtěl dát lano, ať můžeme lozit ze spoda zrovna sem. Ty vole, dívejte se na to, nevypadá super. To nádherně. To bude nádherný náhledáček tohle. Nádherný náhledáček. To máš ale dobře vymyšlený tady to jako vypadá to úplně senzačně takhle tak jako jo. Super. Tady prostě bude Legolas a bude tady fajrovat nové šíp za šípem. Super. A tady ještě musíme udělat další koše na šípy, aby to stíhal střílet. Nebude problém. Protože Legolas střílí 3 na jednou, víš? 3 na jednou? Hm. 3 na jednou, takže aby to prostě nevyplýtval. Okay. No, hele. Tady vyjdeš na vrch. Jen mimochodem tady z tohohle z toho mostíčku, úžasného, tak se dostaneš vlastně v podstatě ze spoda od nás od baráků, tak se dostaneš sem. Ano. Jo. Tady je taková dlouhá lanovka, kterou chci vyzkoušet. Počkej, já bych chtěl ještě ukázat svoji práci, jako jestli bych dovolil. Ukaž svoji práci. Pojďme tudy, dobře. Tak. Každopádně tady, jasně, tady takhle tak přejdeme celý baráček v podstatě a teďka jdeme k naší úžasné věžičce. Hmm, da, pojďme. Kurňa, ale. My samozřejmě jsme jako, tady. Jako tady tenhle most stál nějakých třeba 40 jako logů, jo. Ono se to nezdá, ale je to docela dost. Tak. Kámo, já jsem vůbec nevěděl, že ty jsi to tady vlastně prodloužil dál. No, pojďme se podívat, dámy a pánové. Ty jsi to absolutně nádhera. Tady toho nevěděl. Je to tady osvícený, jo. Tady mimochodem na tady téhle jedné platformě, tak máme vlastně lano, aby jsme se líp dostávali do baráku tady od té věže. Hmm. Jo, je to prostě pohodička. Jdeš. A já jdu teda první. Jdeš první, jasně. Každopádně je to tady tak trošičku u země, ale máme tady v podstatě pokrytý tady tenhle ten směr taktéž. Ano. Jo. Tady jako rikeš, tady začíná rikešovat cestička, kterou tady prostě dělal k té naší úžasné věži. Ano, bylo potřeba. A tady zase je další hunting ground, tamhle máme zrovna paní. No pojďme, ale pojďme to prubnout, hele, pojďme, jak je to já dobrý. Zkusím ji ulovit. Já ji taky killnu. Jestli mi to půjde, ty kámo, vedle, tak teďka jsem nadmířil ty vado jak úplně. Dobře! Dal jsem jí hit. Dobře, počkej, jde si za náma, pojďme. Tak pojď. Nejde, dobře. Dobré, tak tu nemám, kámo, tu nemám. Nedal se mi nic. Nevadí. Každopádně tady znova můžeme lovit, jo, je to takhle tak blízko docela země, takže se možná můžou animáci vyskočit, ale oni sem nevyskočí, protože Ríša to tady bude coverovat so štěpem. Ale kdyby jo. Tam vyskočili, tak co? Jako, na to kdyby sem vyskočili, tak jako nám je to jedno, my jich kosíme 7 na jednou. My jsme si s Lukasem zrovna uvědomili, jak jsme tam káceli to dříví, že motorovkou, tak že vlastně nás vůbec nesere, jako, že na nás už útočí po 7. Jako, že... V podstatě, v kolikátém jsme dnu? 76? Já nevím. Já jsem určitě v dnu 76 nebo 77 už možná, takže jako tam už prostě... Nám je to tak nějak úplně jedno. No to je jako tady to, ale já jsem ti chtěl ukázat, jak to vypadá i luxusně ty mostečky tady odsaď ze spoda. Pojď se podívat na tady ten pohled, takhle, otoč se. To je prostě epic. Je to epic, mně se to taky kurevsky líbí. Jako lidičky určitě nám napište do komentářů, co si o tady tohle to myslíte. Jako určitě napište Ríšovi, jestli jste rádi, že se vrátil z dovolené. Zarec. Jo, a samozřejmě můžete to ocenit lajkem. To je Ríša, jo. Ríša je rozumný člověk, takže ano. Jo. A proto na sobě nosím košky prostě tady těch šmejdů. Přesně tak. Takže, hele. Pojďme nahoru, já chci ukázat svojí. Já chci ukázat prvně pohled ještě celkový v podstatě z vrchu, jakože z věže. Klidně můžeme až jít nahoru. Nebo víš co? Hele, ty běž úplně nahoru. Jo. Já počkám tady a ty mě uvidíš, jak jdu. To je ty krásy, ty máš lanovku. Dobrý, já se protáhnu, tady nesmíš, když si dáš 3 klobásy. Z těch, nebo respektive dáš si 2 nožičky, tak prostě nemůžeš potom tam projít, jo. Je to tam je to jenom čistě prohubený. Už tam seš, nebo? Jo, takže fatty pillow by tam neprošel, cože? Už tam seš? Už si... Vydrž, ty vole, to má 10 pater, ty vado. Já vím, ale tak jako může být rychlejší, ne? Co? Nemůžu být rychlejší, už tam seš? Jseš magor, ne? Tak, už jsem na odrazovém můstku. Podívejte počkej, se. Já na tebe nevidím, ale. Pokochejte se. Jo, ty tady si je to na tom lanovíčku. Já jedu! Jeď. Ty krásu, nespal si ruce, ty vado. No, trošku to hajsá, vole, už to. Ty krásu, ale když se na to dívám, tak už to vypadá jako základna. Kámo, ty taky vypadáš úplně nahoře perfektně. Takže... Jo, já teďka nemám jako sebou, jsem si nevzal ten letadlo, takže... Ty skočíš do vody, já bojím se. Já vím, probni to. No, já to nechci to dělat, já si jdu sjet po té tvojí lanovce a vyzkoušet jako váhovou vlastnost. Když se to dělá jenom na 60 kg, já mám 80, takže uvidíme, jestli to nelupne, vole, s věžou to neodehne se úplně naprd. Já ti když tak podržím, pojď. Ty kráso, tady, Rikeš, tady bychom to možná měli spravit. Co bychom měli spravit? Počkej, já se podívám, jestli věžička, já ho opravím, protože kdyby věžička spadla, tak ti říkám, že normálně hochu tady hodím salto a přímo na kameně hlavou, vole. Hele, jedu. Jeď! Jedu, Geronimo. A já tě trefím šípem! Ne! Dobrý, člověče, pěkná lanovka, udrželo mě to. Super. Čekal bych, že nám to tady už kubne střechu, ale pohoda. Nakonec jsme to tak nějak zvládli, čověče. Super. Oka, lidičky, nakonec, tady máme takové speciální překvapení, které jsme tady udělali čistě pro věřící lidi. Věřící? Jo? Ano, věřící lidi, pojď tady přes tady ten můsteček úžasný, pojď. Co chystáš? Okay. Tak.
lidičky, já nevím, ve kterém to bylo hororu. Co tady postavil pro boženu Němcovou? Tady je jednoduše kostelík. Oh je. Yeah. Tak jdeme pokřít tady tu paní, pojď. Nebylo to v Texasi masakru? Já nevím, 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 já nevím. Nevím, každopádně nevím. Dámy a pánové, všimněte si, jak jsme správně vybrali zasazení. Jo, je to zasazení je prostě precizní. Místa, jako myslím, víš, jako zasazení je prostě precizní, je prostě musí to být na kopečku. Ve skále, na kopečku, přesně, jo. A toto je, kaple svatého Dindyho. Ty jsi koukal na mě, víš, jestli to jistě. Ne, nevím, teďka nevěděl jsem. Každopádně, jo, lidičky, jako tady prostě, inome patrie filie spiritu sancti. Švinem tady, kam jsme zvala to svatá kaple Borise. Svatá kaple Borise. To jsme stavili pro Boris něj. Boris první. Ano, Boris první, aby jsme ho když tak měli kde pohřbít. Pojďte se podívat dovnitř, dámy a pánové, já mu otevřu dveře. Otevři mi. Počkej, kámo, ten kostel je skoro zničený, já ho musím opravit. Oprav ho. Ty krásu, on je úplně nasráč. Pojď, pojď dovnitř. Tak ukáž. Pš, ticho, v kostele se nezvá. Tady zavřít? V kostele se nezvá. Nemáme tady kýblíky s vodou. Pš, ticho, paní hraje na varhany držbu. Ticho. Jsme přišli na pohřeb zrovna. Říkáš, lehni si tady. Dobře. Takže mě to zavřít, kámo, že tu vole, teďka úplně vole buch s tím víkem. Tak, utište jsem se, velice rád, že jsme tady na mši. Vypadni, já budu. Tak. Okej. Okay, prosím, povstaňte. Ta-da-da, jo počkej, to není svatba. Ta-da-da-da-da, ta-da-da-da-da-da. Universal picture, vole. Ta-da-da-da, ta-da-da-da. Ta-da-da-da! Tak dámy a pánové, děkuji, že jste přišli do kostela tady na naše promítání pána Dámy a pánové, vidíš tady někoho dalšího? Každopádně lidičky, pojďme se tady ještě spolu podívat na takovej úžasný tady, počkej, já tady musím přes rakev vyskákat vole na vrch. Tady přes to okýnko, jo, tady takovej nádherný výhled z okýnka jednoho, které tady je. A jako ano. Musím uznat, že prostě je to dobře položené tady ten kostelík. Prosím tě, já jsem tady jenom tak, když vidím ty lavice, můžu se tě na něco zeptat, v jaký lavici jsi seděl? Ty jsi si zapomněl Bibli. No taky, ale v jaký lavici jsi seděl ve škole? Ve škole? Já většinou někde blízko, kde jsem měl schované, protože naši učitelé jako na základní škole, tak většinou chodili dozadu ano, kontrolovat ty, co by mohli opisovat, tak já jsem seděl většinou, já jsem to jako... Vepředu. Jakože potkáha neměl největší tmat. Ale v kostele, kámo, nevím. V kostele nevíš? Dívej, já tady mám špačka, vole, na tom. Já to vidím. V kostelíku. Hele, jako ve škole jsem seděl většinou v první lavici, protože jsem byl přesazený ze sedu dopředu. Dobrý, co? To je to píček. Tak mohli bychom si říct jenom tak 10 přikázání, pamatuj si to. 10 přikázání. Miluj bližního svého, ano, jako ne. Sebe sama. Pěkně, kámo, jak to rozvinul. Na to, že jsme tady jenom 12... Počkat, to byl žalm číslo 45 z knihy Dášovy. Sbírky 6. Sbírky 6, ano. Já mám taky jedno přikázání. Máš taky jedno přikázání, tak si běž ale stoupnout můžu, já musím. Povstaňte. Povstanul jsem. Můžu? Lukasi, ukazuju na tebe. Ano. Nebo je běž. Otče, zřešil jsem. Nebo je běž bližního svého. nebo je běž bližního svého, já neojebeš, vole. Pěkně, vole, pěkně. Dámy a pánové, to bude asi všechno pro tady tenhle ten úžasný díl, takže určitě lajkujte, komentujte, odebírejte. Přesně tak, já si jdu pomodlit ke kříži, tady hlen máme. Ano, přesně tak, jdem se pomodlit ke kříži. Počkej, on utek z toho kříže, ten hajzlo. Co, kde, proč? No, počkej, tady měl být ten? No jasně, já jsem si to s ním domluvil. Tak nevadí, tak tam dáme Frantu, tady, z vesnice. To je hajzlo. To je hajzlo. To je hajzlo. Dámy a pánové, mějte se a čau, ahoj. Zatím vzar. Riči? No. Jícha! Oh yeah! Oh, jedu! Kamo, tam je díra, What the? Asi jsem si něco zlomil. Já jsem si nabil prdel.